Já si myslím, že by to měl provést Obíček, že prostě je muž činu. Já jsem fakt slabá povaha. Já jsem slabá, udělej to klidně ty. Jindra, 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 Jindra je hlavní vedoucí, podle mě je hlavní kár. Jindra, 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 Jindra. Ale to pak poslední dílo. 5, 4, 3, 2, 1. Zabij ho. Kdo si myslí, že se trefil? Jde to dolů. Mně se líbila, mně se líbila. Ty jak ho nahodil Sloveraň. A teď se dal to na nejlíp ze všech. A kdo si myslí, že se netrefil? Ale já jsem hlásil, že A mám 2 ruce, ale. jsem hodnej.